young, double cup, become straight, holy nuts. I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth and it's Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup, it got dope. I bend a rubber like slow. Bitches ain't cleaner than soap. Picking them up, then she choke. Couple of bands in my mouth. Couple of bands in the south. I pay the bands in the west. Then take the bands to the south. Čau lidi, je ráno, já jdu na kardio na Lačno, takže před kardiem na Lačno si dávám vždycky BCAAčka 5 gramů, glutamin 5 gramů, aminopeptidy 5 gramů a už teď od dneška začínám se spalovačema, takže zařadím si nefrin 3 tabletky ráno a kofein zatím ještě dávat nebudu v tabletkách, dám si jenom zelený čaj. A potom si dávám ještě ráno, už začnu teď vitamin E. Nedával jsem ho doteď kvůli hypervitaminóze, takže vitamíny rozpustné v tucích vždycky fázu jenom nějakou dobu, že dávám většinou 4-5 týdnů a nechával jsem si tady tyhle vitamíny právě až do závěru diety, kdy už potom ty síly a všechno ten tuk není, tak abych měl něco, co mi pozbudí imunitu, takže Ečko. Tento týden začnu chodit i na infuze Cčka, takže Ečko. Potom omega 369 dávám jednu tabletku ráno, jo. CLA, to dávám třikrát denně, 3 tabletky. V52 dávám jedenkrát ten multiminerál, dávám to ráno. Lecitin dávám jednu večer. A vitamin C dávám jenom půl tabletky ráno a před spaním. Pak tady mám B-komplex, dávám jednu zatím, za 2 týdny budu dávat 2, protože B-čka taky docela dost ubývají, když nemáte moc tuku a nemáte pestrou stravu, takže aby to tělo nebylo unavené a úplně vyčerpané, tak zařadím B-komplex ještě jednou. No a pak tady mám jenom kreatin, ten už nepoužívám teď, a Actinox, ten si dávám jenom večer, když jdu cvičit, abych neměl nástřel z toho kofeinu z agrezu. A pak tady dávám poslední věc, arginin v peptidové formě. Dávám 2 ráno, 2 večer, jenom tak lehce pozbudit to trošku kvůli dusíkové bilanci. No, zrovna si ráno vždycky chystám ještě i věci jakože na cvičení, ale to vždycky až dojdu z kardia a ukážu vám to teď, co tam jakoby bude. Víceméně si dělám vždycky BCAAčka, dávám do předtréninkovky dávám jedny BCAAčka, jeden glutamin, jedny aminopeptidy, agres, to je jediný kofein, co dávám za den. Po tréninku, co dávám hned, ještě než jdu na kardio, tak zase aminopeptidy, glutamin, BCAAčka a k tomu přidávám 10 gramů palatinózy. A po tréninku, co dávám CFM90, 2 odměrky, je to teďko nedávám, už jsem se ho přepil, tak jsem přešel na 90. A to je všechno, co teď dávám, takže tady vidíte, co mám aktuálně za doplňky. Víc toho zatím nedávám, postupně budu přidávat, takže jdu na kardio a pak si nachystám doplňky a vidíme se po cestě do fitka. Pojedeme dneska cvičit do Myšmaše, do Brna. Ucvičit ramena a zatím se mějte. Čau. Už jsme vyšmačí. Dneska budeme cvičit ramena s mojím kolínkem, ale chce biceps, triceps. Začnu tady na hamry. Mám trošku změnu. Dnes jsem rád, že jsou tady hamry. Je to blízko. A je to prostě jiné, než cvičit s těma činkama, takže se tak jako zpestřuju tu přípravu. Say.
Checking in the place, still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about sound late thoughts on the river. Move back, nigga. Fake Jordan, that's wack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stance in the place that's shown. A lot of niggas tell me that I never really own. Track to the place, back, big nigga. Tell me that I'm like a nigga, but my flow sicker. Calling, I'm calling. Calling, shit, yeah. Like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no truth, no fly. Fuck a whack brand, no talk, no spot. Chase all day to the thoughts in the back. Put my niggas fuck bitches in the back of the cab. Claim riches, but a nigga been whack. Never talk, boy, with your fake ass stick. Cash, talking about cash, nigga. When I throw that shade, catch, nigga. Last time when I talk to a man, well, shit. Run quick, slash for the neck, nigga. Know I gotta make it out the cold for the best show. Please don't try, never show my back. Bitch, don't cry, just move that tag. That stretch, thought I'd never really say this. Call my music on my ex, bitch, playlist. Bitches say 613, that's the greatest. But I never see no niggas ever famous. Facts, boy, leg boy. Trash boy, 10 fake babe hoodies, face ass boy. No, I tell these niggas that I never do shit. But my thoughts never sit, so I'm never not slick. Nigga, watch me leave this place you stay. Think about the fuck you may. Change the fucking shit you say. I may be back another day. Tak, už máme po tréninku. Po tréninku jsem si dával, jak jsem ráno ukazoval video, ten cukr, BCAčka, aminokyseliny a glutamin. Teďkom po cestě dom si dám protein CFM 90. Ještě budu vyzvedávat maso, kam si jezdím pro maso, kuřecí a bílky. A aktuálně mám nějakých 6 týdnů do závodu. A váha se mi pohybuje teďkom kolem 99 kg. Tak snad se do té stovky vlezu. Snad nebudu už víc přibírat. Ještě je tam tak kilečko tuku, na zadku se to drží a na spodních zádech. Ale času dost na to, abych to krásně sundal. Zatím se cítím úplně skvěle, víceméně ode dneška teprve zařazuju spalovače, takže by to mělo se krásně dopálit. Myslím si, že za 3-4 týdny v tomhle tempu to bude nachystané a už to bude jenom tvrdnout a prohlubovat se, takže by to mohlo být zajímavé. No, trénink uvidíte. Teď mě zatím nic nenapadá k jídlu, potom řeknu asi něco doma, jak jím, co jím, proč tak jím. Až budu baštit, až si to nachystám, tak to dotočím potom doma. Tak to je zatím asi všechno. Tak, na týden nakoupené. Prosím,
říkal jsem, že ještě řeknu něco k tomu jídlu, jak to teďko mám, takže jídlo dělám víceméně podle váhy, jak se hýbe, jak moc klesá, neklesá. Vždycky 3 až 4 dny mám nízké cukry, tam se pohybuju zhruba do 100 gramů sacharidů, kdy čerpám sacharidy jenom z brambor, dávám si 600 gramů vařených brambor ve slupce. A když mi váha klesne už po třetím dnu třeba o 2-3 kila, to znamená, že ten glykogen už je fakt úplně vypálený, většinou to poznám i na formě, že forma už je taková měkká, plochá, začne natahovat vodu, tak tam potom dám na 2 dny trošku vyšší cukry, ale vyšší znamená, že ten jakoby jeden den mám 200 gramů sacharidů a čerpám to tentokrát jakoby z potravin, které mají trošku vyšší glykemický index, takže tu 200 dávám většinou z rácí nebo z rýže a dám tam trochu vloček k tomu ráno a potom vlastně tu ten další den to mám 300 až 500 sacharidů podle toho, jak se zase pohne váha po tom prvním dnu a tam čerpám převážně jakože z rýže, z vloček, z rácí, kuskus, tam už to jakoby mám trošku takové otevřenější a přidávám teda ještě tady ten den, kdy dávám těch hodně sacharidů, tak přidávám i hodně tuku, takže víceméně to vychází, že ten jeden balík rácí třeba, co tam mám, tak celý balík rácí potírám arašidovým máslem, že prostě mám vyzkoušené, že ty sacharidy se mi chytnou a naplní ty svaly jenom s tukem. Samotné ani ne, to jsem furt takový prázdný, jak kdyby to prostě se nechytlo. Takže tam prostě vyloženě jeden balík celý rácí pomažu máslem a fakt s ním nešetřím, jsem schopný sněst třeba 250 gramů toho másla. Večer potom dávám lososa z rýží, prostě snažím se tam dávat i ty tuky k tomu. No a takhle to mám víceméně vždycky jednou týdně. A to vychází a tak co to mám nastavené, tak mi to teď fakt krásně sedlo. Dělám to tak od začátku, v dietě jsem vlastně už 10 týdnů a ještě mám 6 před sebou. A nehodlám to zatím nějak extra měnit, protože mi to vyhovuje, cítím se na tom fajn. A tak to nějak to bude nastavené, pokud ta forma bude pořád gradovat, pokud ne, tak se to samozřejmě dělá trošku jinak. Takže to je zatím jako takhle k tomu jídlu něco. Ještě bych chtěl natočit potom, půjdu na infuzi C-čka, tak potom něco říct ještě k tomu, ale nevím, jestli to stihnu tento týden, jestli se domluvím s tou klinikou, kde to aplikují. Když ne, tak byste to viděli až v dalším videu, takže uvidíme. Zatím se mějte. A kdyby tohle bylo poslední, co teď točím, tak si užijte video a sledujte mě, komentujte nějaké svoje zpětné vazby, mi tam hoďte, co se vám líbilo, nelíbilo a třeba do budoucna to zkusím nějak spravit. Držte palce, protože letos to fakt vypadá pěkně a mám z toho radost. Tak se mějte, ahoj.